Dobrý, já jsem Šedrán, vítejte u 10. epizody ze série Ragecraft 2 Slo s Hobusem. Čau. Análníci. V minulém díle jsme získali vlnu. Jej, v tomhle díle se jí budeme snažit dostat domů. Tak jo, ty jsi se udělal tady dírku. Já jsem jenom tak přeskočil. Mr. Úniku. Aha. A prosím tě, šel jsi kam? Jakoby šel jsi směrem domů, nebo jdeme lootit, nebo jak to bude? Já jsem venku, čau, já mezím, ahoj. Ale já mám... Užij si to. Kamarád se nezapře. Hele, možná, že tam je ještě, víš, hele. A já mám tady nějakou cestu, jsem objevil. A já už jsem venku, hele, já se ti budu jenom smát, co tam děláš. Ale já jsem objevil cestu nějakou. Víkna 4, zajímavý, to je jenom když člověk nechce bojovat. Já se tady podívám. Tak jo. Ale čestka a vodopád. A potom jde vědět, až tam bude nějaká pást a hodí ti to na silverfishky. A možná, že hele, bude nějaká cesta na vrchu toho vodopádu, nebo tady je vrch toho vodopádu? Myslím, že jsme tady odsaď skákali, ne? Já jsem úplně u jiného vodopádu. Se ještě tady podívám po okolí, když už jsem tady. Tak schválně, mám to otevřít tu Česku, stačím my, utíct. My jsme ještě nebyli na té cestě popravdě. Víš ta cesta, jak se rozdvojovala ta cesta, ta kamenitá, tak tam byla dřevěná do vzduchu. Mám hodně koulu. Já mám magenetovou vlnu, myslím, že jsem to lehko vyhrál. A to tak, že máme 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 staků vlny. Koulu. Hustě. Koulu. Okay. A kam ty jsi teda běžel? Směr domů? Směr domov? No, tak já jsem na druhé straně oproti té pevnosti, co jsme právě z ní ukradli vlnu. Takže jestli se chceš sem dopravit, tak já jsem tady. Já skočím a zlomím si nohy. Nikam neskákej, stačí to po cestě. Jo, ty ještě nejsi venku, aha, ježíš. Takhle. My si trošku pomůžeme, tak, a utíkáme, perem kramle. Já si tady zatím vyprázdním inventář. Perem kramle, tudy. Ne. Kresi... On mě furt pronásleduje, on furt jde po mně. Kde seš, tyjo? Už se snažím nějak dostat. Ty to vůbec není dramaticky, nebych to měl popisovat, tyjo. A teď Los Hobus utíká z pevnosti a dostává se na nižší patro a najednou pavouci ho dostávají ke zdě, najednou za ním borec, který ho si vůbec nevšim s mečem a bere ho po zádech a je strašně silný, protože ve Zlatým Brně je to elitní borec a vůbec neví, teďkon zas za nějakým obrazem se vyvolalo spousta creeperů a dostává se na další úroveň, ale vůbec tam nechtěl, má malo životu, ale full damage ho dostává. GG. Dobrý, takhle to nebylo a teď mi řekni, kde jsi, já jsem před vchodem do pevnosti. Pokračuj dál a potkáš mě. OK, běžím. V oči, chceme na něco pavoučí oči? Jo, vemu je. Tady jo, je, už tě vidí, Šadrán, jupi, a je. Odpověď na tvoji otázku, nechcem na nic. V oči. Co tak ještě mi ukaž ten portál, prosím tě. Jaký portál? No, jsi říkal si, že tady někde ten portál. No to tady je, ale ještě jsme ho nenašli. Aha. Ale tady ještě tadle... Ale rozbočka, OK, tak jo, už jsme možný GG. OK, máme portál, jdeme do něj. Já bych ho nejdřív aktivoval. Aktivoval, ano, přesně tak. Aby jsme se potom mohli dostat zpátky. A když už jsme tady, tak... Jo, vyprázdníme si věci. Rovnou dáme magenetovou vlnu. Jo, až najdu, tak, cestu. I tady zabloudím, i doma zabloudím. Jak se mi to nechce načítat. Hele, a to seš tady tak často. Jdeš položit vlnu? Polož, já jsem položil emerald. Jo, nevím, položím vlnu. Uí, třetí vlna! Jej. Magenta! Jupiaje! Šadrán, Alos Hobus, magentová vlna položená a oblast Malé království poražená. Jej. Poražená, jo, ale ještě ne vylútěná, takže mi tam naběhneme na tu cestu. A je tam jenom jedna, víš, abych se s tím tak nějak moc nestrachoval.
Já ještě 4 emeraldy, ale nemyslím si, že to bude stačit. Hle, na další blok. To asi nebude, ale já se vyprázdním trošku, než vyrazíme. Ok. Dobrý nápad. A tady se moc nevyprázdním. Okoukneme poušny, přijáme do sbírky. Jak to vypadá s emeraldama? No vážně 6, ok. Nějaký krumpáč jsem získal nějakou lopatku. Já jsem získal Arcane Spell. Ten mě teda zajímavý, jenom první úroveň. Přidává tě 20% životů, knockback rezistenci 0,5. Sharpness 2, smite 1, knockback. Zajímavý. A zlatý kalhoty. Tak jak jsme na tom s blokama? Tady ty jsi takovýho uhlí. Dobře si zařídil. Dobře jsem zařídil. Mříže. Její krása. Dokonce tady nechám nějaký toče, kolik jsem jich udělal. Kdybych chtěl, tak uhlí jest tak torčí. Tak dvě jabka si nechám, dvě ti sem hodím. Mm-hmm. Co tady jenom ještě vezmu nějaký bloky, třeba tohle. Nebo tohle to vypadá hezčejc. A já jsem skoro ready. Já taky. OK, teď už by se to dalo považovat, že jsem ready. A jsem ready! Tak já běžím zpátky. Já mám počkat na tebe? Já už se tam běžím taky za tebou. Odložíme naši tyčku cestovací. Mm-hmm. Nebo jestli chceš, můžeš si ji vzít sebou. Armorovaný creeper, jo. Největší hrozba. Jsem si mohl vzít, tyjo, helpo, ale nevadí. Okay, otázka dne, co je na konci tady té cesty? Mně se nelíbí ta cesta, jak je bez zábradlí. To se mi vůbec nelíbí. Teď je to 3 široký. Počkejte, až budeme stavět jedna široký cesty takhle. Krásně, to teprve budeš. A to potom budu vtipkovat, že uděláme s fancy. Celá Česká, co to je? Take break from dying. Dejte si voraz od umírání a užijte si tady ten rozhled. Načítá se ti to? Jo, trošku jo. Ok. Tamhle vzadu moc ne. Máme emerald z tady ty bedny, ok. A toko. Wow, tak to je dost dobrý. Bereš ho? Minus 100 speed, tyjo. Vemeš ho? Tak můžu, že jo. Ani se nepohnu. Ne, nejde to. ale zoomuje to. Můžeš si to vyzkoušet. Ty krása. To by byl dobrý troll, tyjo, hodí ti to do inventáře, kdybys ho někud utíkal. Ty vole, proč nemůžu běžet? Ty krása. Já myslím, že dobrý. Tady ta teda oblast by byla celá hotová, dobrá práce, pacák na to. Yeah. Jej. Takže já myslím, že se přesuneme do intersekce 1. A vybereme si další cíl. Tady ta oblast musím říct teda, že byla horší, protože měla dvě vlny, takže předpokládám, že ty další třeba budou poloviční, takže dobrá zpráva. Budou možná menší, ale mm-hmm. horší. Jo, to je pravděpodobný, protože tak to bývá. Velká pravděpodobnost, že tam potkáme něco mnohem horšího než tady. Tohle byly jenom zombie, že jo? Možná naarmorovaný zombie, ale jenom zombie pořád. Tak pamatuješ si, v jakém pořadí to bylo? Tyjo, ne, pamatuju knížku. Knížka byla nějaká, ne? Mhm, a ta bude asi doma. Já bych možná řekl, že Death Road bude druhá. Potom je tam Brimstone River, ok. Jsem někde neviděl Brimstone Love, myslím, že na těch portech. Jsi doma? Teď jo. A když se podívá, a jsi u Čestek? Ne, já tam doběhnu. Jo, ok. Tam je speciální bedna, ta poslední, co má knížku. Tak tam jsou speciální věci, tam by možná to mohlo být instrukce pro první intersekci. Pokud jsme to někde nevyhodili.
Třeba na začátku tady té oblasti, jak to mohlo být? Se jí podívám. Máš to? Tady je Areas, Ragecraft 2, Areas, knížka. OK. Pak je tady knížka Recipe. A co píše ta Areas knížka? Areas knížka píše Little Empire Detro za druhé. Okay. Dobrý. A jdeme do Detro. Modrá vlna, světle modrá. Světle modrá vlna. Já se tam dopravím nějak k tobě. Máš torče, máš jídlo, máš krumpáč, máš meč, máš luk, máš šípy, máš něco? Jo, luk a šípy nemám, no. Já se zase doběhnu dolů. O to bude větší zábava. Mimochodem, jakmile rozmnožíme tu slepici, tak budeme mít potom šípy, ale ještě se mi to nepovedlo. Takže ta slepice je unikát 6 vejec a za tu dobu snesla jenom 2 vejce a zatím nic nesplodila. Žádnýho kámoše, s kterým by se potom pomnožila. A máš hodně šípů? Jo, no, 5. Ale tak budu mít aspoň luk, no. Bude ruční tam, práce. Uvidíš. Tam jak jsem zemřel, tak jsem šípy měl. Možná, že by se teďko hodil ten spell, hele, co máme doma. Ty jsi měl šípy? Wow. Tak kde jsi? Už se pomalu ženu. Tady intersekce 1. Jsem ne. Jsem jo. Vítej. Jdeme. Takže jdeme na modrou vlnu. Jo. Vstříc dalším smrtím mým. Detro. Čestka. To bude určitě nějaká past. To je past. Mm-hmm. Hej, kde to jsem? Nějaký vězení? Náží a 8 vteřin. Já jsem v nějakém vězení, Šadrané. OK. Kde jsi ty? Já jsem pořád tady, ale točí se mi hlava. Jo, tady back to intersection, když zmáčknu čestku, a tady je knížka. Detro, knížka. Tebe to portlo? Já jsem pořád tady. Jo, a je tady knížka Detro 2. Zajímavý. A ty jsi prošel nebo něco zmáčknul, nebo? A už jsem tady taky, OK. Dobrý. Nikdo nepanikařte, jsme ve vězení. Jej. Tak na, kde seš? Jsi ten náš čítač. OK. Pouze ti nejhorší byli drženi v tomto vězení. Pouhá poprava nebyla dostatečný potrestání pro ty kriminálníky, místo toho byli znovu přivedeni k životu a znovu popraveni, znovu a znovu. To bylo předtím, než tady ty prisoneri a trestanci utekli z jejich cel a získali kontrolu nad tím vězením. Tak kdo to bude, mi řekni. Nějaký nemrtvý, ne? Skeleton, zombie. To je pohoda, že jo? Pozor, ne! Hned dostanu poušné, ty vole, od ty šupky! Na uvítanou. tak já si tady udělám kolečko dokola, tady to zabarikádu. A já tady když tak umřu, tady u té česky, pak mi to tam když tak prosím tě naházej. Ano. Ale buď tak hodnej, dej si věci do česky. Dělám si srandu. A asi to tak udělám, ty jo. Když už jdeš umřít. Tak já jsem tady naházel spoustu poušnu. Jo, hele, jsou tam nějaký vypuštěný hlídači. Nějaký vězni, tyjo, tady v oranžovém obleku. Přestaň to vařit. Uvař si poušen na zdraví, vypadá špatně. A tak už jsem taky dostal poiznem. Ale jsou ty spavnery, mi řekni. A možná ve sloupech? On se tam zabarikádu, mě tady nechá s ním. Mm-hmm. Ahoj! No tak jestli chceš dovnitř, pojď, já mám půlku srdíčka. Jestli nechceš dovnitř, tak se nechoď. Tady jsou nějaký pistony, nějaká past. Aha, OK. Aktivoval jsi? Ne. Ty vole, co to dávají za bomby? To je moje Arboner skoro celý rozsykaný. Jdeš zpátky do cely? Jo.
A možná, že bychom měli jít nejdřív napravo, protože to... Ano, najít tu intersekci, ano. Aby jsme se mohli již tak dostat zpátky, pohodlně. Tak, malý moment, já si dobiju srdce. Aha, já mám 3,5, to je v pohodě. Já jdu tam, jdu na ně. Že? Klidně se zabarikáduj. Tam je Vička, že tam je Vička? Já myslím, že dobíjíš srdce. Pojď holka modrouka, kam šla za roh, vole? Jsi dráždit? Ha, vážně jsou tady nějaký pistony. Zajímavý. Ale nezdá se, že by za nima něco bylo. A trik se slabama. Pod slabama jsou ty spavnery. Bacha na to. Pod jakýma? A dřevěnýma. Takový černý jsou. Takový. Tmavý je hnědý. A žlutý. Prostě všechno dřevo. Uvidíš slab, bude pod tím spavner. Zemři, já tady furt zabijím do nohou. Se furt hýluje, co? Kam šel ten skeleton, tyjo? Jsi říkal, že od něj dostanu šípy, jo, ono ne? Se tady schovává. Tak nic. A? Je mrtvá, rychle osvítit. Jej, šípy. Taková nevím šípu. A já jsem se dostal přes tu Víčku, jsou tady pavučiny. OK, jsem tady taky už. Asi je rozbiju rovnou. Zavřel jsem to za náma. Dobrý. Co, je to tady čistý? Není tady nic, počkej, já rozbiju ty. Radši. Mm-hmm. Pod sloupy. Tady jako navička a nějaká cedulka, která nám říká, ať kupem. Tak jsme tady prokopli, tak jsme tady v intersekci. Mm-hmm. Dobrý. Dig, co to je dig? Kopat. Dig? Mhm, a čestka. Uuu, a dokonce dostaneš sekinu na kopání, to je fajné. OK, tak máme cestu zpátky. A... B... B... C... Jo, tamhle je ten, už vím. Už to poznáváš? Jo, já jsem se potřeboval zorientovat. Mhm. OK. Jsme se mohli vydat dál, jestli jsi zorientován. Trošku. Byl se podívat. Tady to čo akorát, super. Jo, tady jsem vzal krumpáč, efficiency 3 a meč tady byl. Okay. Já jsem tady jenom nahazal toče, já jsem do ničeho zatím nekoukal. Víc točí, antirouta. Protection call je docela dobrý. Tady to vyházím. Protection, tyjo. Pozor, creeper, uteč. V pohodě, to vyblokuju. Creeper do obliče, jen na půl srdíčka ubral. Unikátní technika blokování meče. Hej, tady se mi to vůbec nelíbí. Aha. Rozbíjej hnedka ty šutry. A tady asi zabarikáduju dvě cesty a vyráme se do té třetí. Zní to jako plán? Teď už jo, když jsem to... Když jsem mu řekl nahlas, že jo? Okay. Jo. Ty krása. To je co? Jo, bakové, creeper! Ne! Ne, ty vole, kde to zase sem? Ježišmarja, tyjo. Vytrskal to na mě vyběh. Aha, creeper, okej, what? Staň tam. Ty kráso. Najednou. Co, ty jsi živej, mrtvej? Já jsem tady dole s tebou, tyjo. Ale ty creepři připadají ze zhora. Z té lávky nahoře. Joink, joink. Já utíkám. To proč tady děláš ty schody, když jsou tady ty vajny? Kdo tam jsou? Liány. Jo, liány. Takže se chci dostat nahoru, když tam je spawner určitě. Mhm. To bych chtěl, bacha creeper, ježiš! Ale já jsem se ti do pavoučiny, do prdala! Nejhorší situace, já na toho luk, tyjo, ty vylezeš přede mě a chytneš se do pavoučiny. Tak dva creepři před náma. Vole. Hej, to chce plán, šadrane, to chce plán, tohle nejde, takhle. OK. Plán zní, tady uděláme... Dostat se nahoru. Tady uděláme část schodu. Tady vyskočíme a ideálně přemostíme a tam zaplácáme všechny spavnery a potom se podíváme dolů. Co ty na to? A tak nezněl plán jít dolů a odpálit všechny creepy, co tam spadnou. Neposlouchal jsi?
jsem to trošku rozsvítit. Ale plán je i to, že musíš rozbíjet ty spawnery, prosím tě. To je jenom osvítím, to je v pohodě. A chceme se podívat nahoru? Proč ne? Okej. Okay. Si tam zařvu zase. Pacha, skeleton. A... Endermani a hajzly, hodně hajzlíků. Aha, no endermani moc nekoukej, teď někdo střelil. Pacha, creeper bouchne. Cípni. Okej, okay, odkryl spawner, je to dobrý creeper, pracuje pro nás. Tam ale se tě sundal. Šel okolo, říkal jsi o to, tyjo. Ty vole. Aby jsme toho nelitovali, že jsme šli nahoru. A to bude v pohodě. Strategie je vždycky zacpat jednu cestu a věnovat se tý druhý. Mě dochází meč, jak jsi na tom s mečema? Já mám ještě jeden u sebe. Jo, a vlastně bych taky měl mít, mám ještě jeden. Mám dokonce dva, popravdě. Juink. Umři, creeper. Dobře, creeper. Ty jo, creeper. Ty se spodíval, či co, že to tady bzučí? Ne, on odpálil toho Endermana. Bacha, creepři. To proč bouchnu? To je tamhle, určitě pás, tam jsou ty spavnery. Tam jsou ty spavnery, tyjo. Já myslím, že jsi to viděl, tyjo, jak se tam spavnul a vyběh na nás. Dobrý. Týmová práce. Jsi pořád ten Enderman, dole. To ten Enderman, jdeme do něj. Ty ho chceš dráždit, proč? Ne, tak nejdem. Je tě hodnej, ne? Je tě neutrální, nedraží ho. Zatím. Za těch tam je, ty vole, pozor. Koncentrovaný na tebe, já ho sluču. Okej. Okej, tady je nějaká čestka v kleci. Schodil dolů. Teď jsem slyšel piston. Tak, zacpal jsem tady cestu. Dole jsou skeletoni, bacha na to, ať tě nesundej. Já tam nejde, já se vracím, protože po mně jde creeper. Tady je ender čestka. Se náhodou někdo chtěl vyprázdnit. Okay. Jsi šel doleva? Já jsem šel přes most. Ne. Já ty jsi to tam uzavřel. Protection mm-hmm. trick, ale ty. Co já vyházím? Jeho tě ruce. Dobrý meč. Ten používám zrovna. Máš dobrý meč? No, mám sharpness, knockback, unbreaking zatím. Okej. Okay. A Ender Česka, hele, to je dobrý nápad. OK. Tady to nevypadá dobře, tady to nevypadá vůbec dobře, tady to vůbec nevypadá dobře. Jo. Co tam je? Hromada trestanců. To neblokuje, kam půjdem? To je vypust na nás. Zmátíme po jednom. Okej. Okay. Pozor, creepery. Auč. Ten bouchnu. Zdrhám, za šadranem zdrhám. Za mnou nezdrhej, já odpaluju creepery. bacha za tebou. Dobrý. Strážnej. Dobrý, jsou zmácený, dobrý. Tam je spavner, rychle na něj. Tam budou dva spavnery. Víc expů na enchantování, to je ono. Tak, tady to asi bude snad čistý, pokud něco není nahoře. Tak tady to prolutíme, prolezeme. A tady už dokonce nechávám ty kosti, jo. Torčky. Věřím tomu, že máme dostatečně velkou zahrádku. Tam nic teda není, jo? Kde? No tam. Kam jdu? Tam, kde jsem nebyl ještě? Tam určitě něco bude. Rozvíjej ty spavnery pod těma blokama. to ti dráždí, co? Bach skeleton. Bacha! Hej, co to je? Co? Čo?
čím? Kde? Pryč, kdo? Pryč, pryč, pryč. Jak to vypadá? Ty vole, oni netrefili mě, zaplať pán Bůh. Bacha na toho skeletona, on má ohnivý luk totiž. Jo, oni jsou z každé strany. To nevypadá moc dobře. To nestačíme propíchat šípama, já už nemám šípy. Já bych na nich nestřílil, protože oni, když trefí sami sebe, tak budou házet poušny sami na sebe, jsou to blázni. Kolik máš bloku? Kolik máš bloku? Nevím, ale trefili mě 19. Ok. Já bych to viděl tak, že ty to zapálcáš z jedné strany, já to zapálcám z druhé strany a zapomeneme, že se něco takového vykrystalo. Já musím teď počkat, protože umřu. Už bys umíral. Mám 50, 49 slovnes. Jsi antidotu. A co teď? Kde je ta ender chestka? Jsem tam házel bloky nějaký. A tady tu nejza most. Část je toho zastavenýho, to je dobře. 12 dřev, to by nám mohlo pomoct. Myslíš, jo? Uděláme si z toho... Tak kde jsi šatrané? 4 žebříky. Já jsem ready, já jsem ready. Jsi ready? Jsi ready? Jdeme, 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 jdeme. O, teď jsem si postavil blok do obliče, okej. Okay. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Bacha, poušen na tebe hodili. Se utíkám, dva poušny. Se nevymakal, okej. Okay. Dobrý. Prosím. A já to... Mám to zastavený. Tady v koutě. Můžu tady v koutě, když tak. Že bys umíral, nejde nic, co by tě zabilo. Dvě vteřiny, ale sežeru pokud, jablíčko. Ale pokud chceš být v koutě, tak toho využijeme a ukončíme tady tu epizodu. Jak to tady dopadne s náma ve vězení, tak se dozvíte příště. Každopádně to bude pro tady tu epizodu všechno, takže děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou. Takže čau, čau.